Bartoš, Čágo, Bélo, mafiáni. Zdraví vás Mike Handy. A opět vás vítám u dalšího videa, kde se podíváme, jak jinak než na další detaily. A opět na definitivku Mafii 1. Protože stále toho máme před sebou dost. Co jste ještě neviděli? Opět to sem tam porovnám s GTAčkem, aby bylo jasné, proč je Mafia tak oblíbená. Dnes uvidíte. NPCčko na nás vytasí prostředníček. Vytroubíme policejní auto a budeme svědkem nakládačky. No tak jo, ještě chci pozdravit své nové členy, kteří se připojili do Handyho Army. A těmi jsou Daniel Kracík a Luke Shorttimer, který mimochodem zandal to nejvyšší členství, které mám. A to Top Detailista Plus. A za to díky moc, šéfe. Pokud chcete být i vy součástí Handyho Army, čerpat mnoho výhod a být ve videu, klikni na tlačítko připojit. Takže mafoši a mafošky, nastražit uši, oči, dejte odběr a jdeme na to. Detail číslo 1. NPCčko ti ukáže prostředníček. Pokud na NPCčko vytáhneš bouchačku, můžeš si vyslechnout mnoho zajímavých monologů. Co je ale hlavně naprostá paráda, jak bot zareaguje, pokud do něj střelíš. Pokud ho střelíš do nohy, chytí si toto místo. Pokud do zad, chytne se zad. A co nejlepší, pokud ho odkrágluješ natvrdo, to je prostě pecka. Nejdříve, prosím, neublížuj mi. A pak, na psi. Jakože myslel jsem si, že toto gesto umí jen v GTAčku. Takže cool. Detail číslo 2. Titanic. Ve hře je jeden moc pěkný easter egg. A já se vás rovnou zeptám, připomíná vám tento parník něco? 4 symetrické žluto-černé komíny a délka přes 269 metrů. Mě totiž celkem dost připomíná Titanic. Pokud ho chceš vidět, najdeš ho na tomto místě. A neboj, nikam ti neodpluje. Je to jen taková ozdoba a nehne se z místa. Sice to dobově úplně nevychází, protože první díl Mafie se odehrává ve 30. letech. A to už byl Titanic pár let na dně oceánu. Ale nezapomeňte na to, že hrajeme ve fiktivním městě a třeba i v alternativním světě. A tam se třeba Titanic nikdy nepotopil, takže se vlastně ani nemusel jmenovat Titanic. Detail číslo 3. Tankování. Další detail sice v moc hrách nenajdete, ale za mě je perfektní. V Mafii vám může dojít benzín, takže si to musíš hlídat a jezdit tankovat. Nejlepší je, že to není tak, že najednou dojde benzín a auto přestane jet. Ne, je to promakaný, protože auto už dopředu dává najevo, že dochází benzín. Díky ukazateli, ale hlavně díky chování samotného auta. Jen mi tu teda chybí hladové oko, tak jak to bylo v originální Mafii. Nicméně, pokud už moc béně nezbývá, auto bude neustále chcípat, cukat, střílet z výfuku, jako bys měl launch control, trhat a hlavně moc rychle nepojede. A jakmile dojde na nulu, Čágo Bélo, můžeš startovat jak chceš. Jen si to představte, při hejstu by to asi nebylo úplně easy, ale za to by to bylo rozhodně zábavnější, když bys musel myslet i na tohle. Detail číslo 4. Požár auta. Další detail, který si rozhodně zaslouží pozornost, a ani tohle jsem snad ještě nikdy neviděl. Pokud zničíš auto takovým způsobem, že exploduje a začne hořet, všimni si, že při požáru auta se postupně pálí lak auta. Jak se postupně šíří oheň, pálí se lak. A auto je pak takto neúplně ohořelé. U GTA série je to takto odbité. Detail číslo 5. Reakce na troubení. Troubení v Mafii není jen zvukový efekt. Boti totiž reagují na troubení. A řekl bych, že celkem dobře. Pokud zatroubíš na chodce, hlavu si skoro vykroutí a dokonce můžeš slyšet i takovéto hlášky. Abyste se nepodělal! Ale co víc, pokud pojedeš autem a začneš troubit na auta před sebou, auta budou poslušně uhýbat. Třešnička na dortu, pokud budeš troubit na policajty, policajt tě několikrát napomene. Přesně řekne tohle. No a pokud nepřestaneš, po chvíli aj své slovo naplní. A ty dostaneš co? Dostaneš pokutu. Detail číslo 6. Trakce auta. Řízení auta je v Mafii specifická záležitost. Co je ale podle mě hodně dobré, je samotná trakce aut na různém povrchu. A musím teda říct, že ta trakce je tu luxusní. Na silnici auto jezdí jinak, než například na plňačce. Na plňačce auto neustále hrabe, přetáčí se a nechce jet. Za
to na silnici auto pěkně drží a jede dál. Dokonce i pokud prší, auto víc hrabe a blbě se ovládá. Detail číslo 7. Auta se špiní. V Mafii jste si mohli všimnout, že auta se při jízdě terénem celkem solidně špiní. A čím déle jedeš v bahnu, tím víc auto bude špinavé. A celé od bahna. Pokud s takto zanařáděným autem pojedeš v dešti, na autě se zbavíš bahna a dokonce bude čistější. Takže ho vlastně můžeš takto umejt. Detail číslo 8. Nakládačka za prohu. Další detail patří spíš k těm story detailům. Jestli si vzpomínáte na misi Fairplay, kde jste museli tajně ukrást závodák jednoho z vašich protivníků a sabotovat ho, aby se auto při závodu porouchalo, hned při startu komentátor hlásí, že Lichtenberg má poruchu, což je mimochodem ten, který mu jste poladili závodák. Lichtenberga můžete vidět hned na startu v oblaku dýmu. Pokud půjdete po závodu do tohoto objektu, můžete si všimnout za rozbitým oknem závodníka, který dostává nakládačku od dvou týpků za to, že nevyhrál. No, asi na něj vsadili. To je mimochodem ten evropský mistr světa. Detail číslo 9. Atmosféra NPCček. Atmosféra NPCček je v Mafii fakt dobrá. Svým chováním a aktivitami ve volném čase vytváří jedinečnou atmosféru. A dělá to tak hru mnohem víc realistickou. Jeden si kouše nechty, druhý si hraje s mincí, až mu spadne na zem. Další se ptá na cestu, dokonce NPCčka prosí druhé NPCčko od Zigo. Nemáš cigárko? Žádný problém. Další se spolu takto fotí a tvoří zamilovaný pár a dokonce jim vadí, pokud jim stojíš v záběru na fotce. Ustup, ustup stranou. Jindy zase můžeš narazit na potičku na ulici. To je něco, co v GTA 5 neuvidíš, protože boti umějí jen postávat, kouřit nebo čumět do telefonu. Detail číslo 10. Hororový medvídek. Další věc, která ale spíš krom úžasu nahání husí kůži. V misi volební kampaň, kde máte v jedné z části utéct z opuštěného vězení, můžete najít v jedné místnosti elektrické křeslo, na kterém sedí starý plíšový medvídek. To ještě není tak hrozné. To nejděsivější přijde ve chvíli, když do tohoto medvídka střelíš. Můžeš slyšet hodně nepříjemný křik, dětský smích a zvuk elektřiny, který působí dost enticky, no a nejlepší bude, když ho uslyšíte sami. Co se tu mohlo asi tak stát? Detail číslo 11. Ne úplně běžná rutina. Jestli si hrál misi běžná rutina, musel si objet se Samem a Paulím pár krámů a vybrat nějaký prachy. Poslední zastávka byla v motelu Clark, kde ses pak musel prostřílet, zachránit Sama a chytnout jednoho z gangstrů, co ti ukradli prachy. Dobrá zpráva je, že se této naháničce za prachama můžeš úplně vyhnout. Stačí ještě předtím, než přijedeš na checkpoint, zničit tohle žluté auto. Stačí 3 kulky do nádrže a auto se zničí. Poté bude zloděj takto venku stát, protože auto zůstalo poškozené. V ostatních hrách by se auto po cutscéně určitě opravilo, aby se tak mohlo naplnit pokračování mise. Ale tím, že se auto neopraví po cutscéně, je to vlastně takový detail. Tak jo, boys, můžete mě i podpořit. Je mnoho způsobů, jak to udělat. Lajkem, komentem, sdílením, odběrem. A nebo také pomocí superdíky, PayPalem, a nebo nově členství. Což to si myslím, že je pro všechny nejlepší deal. Protože za lidovku toho dostaneš opravdu hodně. Včetně videí s jednodenním předstihem. Dále vás chci pozvat na svůj Discord. Přivítá vás krásně zpracovaný onboarding. Prostě Discord, kde se nestratíš. A pokud nebudeš vědět, stačí se zeptat a někdo z ATčka už ti odpoví. A brzo se můžete těšit na další giveaway. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte tam nahodit like, něco napsat, protože čtu vše. No a pokud mě ještě neodebíráš, tak učiň, protože jen tak zajistíš, že budeš o nových detailech informovan jako první. Dále bych chtěl poděkovat svým podporovatelům a nově i svým členům. Člení kanálu TopDaily.cz.sk Luke Short Timer, NikoGames.cz, Studio Hacker TV, Toby, Irisek 00893, Rage Raster, Daniel Kracík. Díky moc, hoši. Díky moc také za Discord boostry. Discord boostry. Toby mu za 2 boosty. Tak jo, díky moc, klid duši a čágo velo. Viděl jsi už toto video? Tak šup na něj. A tady jedno kliknutí na odběr. Hehe, rawr.